ani wprawa. Od ten, brań. Česká republika plně podporuje polské předsednictví a jeho priority, že je považujeme i za své priority a my jsme také vyjádřili polskému předsednictví jednoznačnou podporu české vlády i z úrovně vlády České republiky, ale i z úrovně předsednické země Visegrádské čtyřky. Skutečně je cosi symbolického v tom, že první návštěva v rámci polského předsednictví zahraniční, a to v rámci silné delegace zde v Praze, je to mimořádná skutečnost, že Polsko a Čechy mají nadstandardní vztahy, nejen politické, ale také hospodářské. Dnešní den potvrzuje, že Čechy a Polsko jsou skutečně velmi již prověření přátelé a partneři, kteří v rozměrech a v otázkách, které zajímají občany a nejenom komentátory a politiky, jsou zajedno. Pokud jde o jadernou energetiku, my můžeme a musíme si pomáhat možná v tom nejdůležitějším, co se týká jaderné energetiky, a to je společná rozhodnost a podpora, politická podpora v okamžiku, kdy se možná váží celá budoucnost tohoto druhu energetiky, abychom vytvořili takovou, řekl bych, nazval bych to frontou zdravého rozumu. A my budeme tyto otázky klást velmi jasně, jak si někteří politici představují českou, polskou, ale také evropskou a globální energetiku. Přece víme, že podpora obnovitelných zdrojů energie nenahradí v nejbližší budoucnosti, do níž vidíme, ty způsoby výroby energie, jež vidíme dnes, založené na jaderné energii, na uhlí nebo na plynu z břidlic. A já jsem přesvědčen, že naše společné stanovisko nám pomůže prorazit s touto argumentací, naší vzájemnou argumentací v celé Evropě a v tomto regionu. Ta vzájemná pomoc bude mimořádně důležitá. I ta vzájemná pomoc bude bezcenná.